Strana 31, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Výsledek vyjádřete zlomkem nebo smíšeným číslem. Hm, takže na to si potrhnu. Musíme počítat ve zlomcích a nebo ve smíšených číslech. Jaká je slovní úloha? Bára měří 1,5 metru. Tatínek je o čtvrt metru vyšší. Kolik měří tatínek? No, tak tohle bych si mohl znázornit takovým obrázkem. Takže nejdříve báru. Tak jednoduchý obrázek, takový holčičky, tak to je bára. A ta měří, to znamená od hlavy k patě. A teďka kolik? Jeden, půl. Jedna polovina metru. Tak, a teďka tady máme tatínka, a ten je o čtvrt metru vyšší, takže musíme udělat vyšší postavu tady. Tak, tatínka, vyšší postava. A je o čtvrt metru vyšší, čili tady od hlavy barunky. K výšce tatínka je to čtvrt metru. Jedna čtvrtina metru. Tak, a tatínek měří vlastně výšku barunky plus ten rozdíl mezi jejich výškami. Takže to je jedna a jedna polovina plus jedna čtvrtina. Tak, a teďka. Poloviny čtvrtiny, zlomky, smíšená čísla, tak to pozor. Já si tohle to předělám na koláče. Na kolečka. Jedna a jedna polovina. Tak, takhle. Plus jedna čtvrtina. A já to musím takhle zamalovat. Jenže, já jsem to nezamaloval schválně, protože ono to chce převést na čtvrtiny. Takže to je. Tohle jsou čtyři čtvrtiny a polovina jsou dvě čtvrtiny, takže to je dohromady šest čtvrtin plus ta jedna čtvrtina. No, takže dohromady to je sedm čtvrtin a kdybych to namaloval dohromady, tak tohle jsou čtyři čtvrtiny a ještě tady 4 čtvrtiny, 1, 2, 3, 7 čtvrtin, takže to se rovná 1 a 3 čtvrtiny. No, abych pravdu řekl, tak v těch zlomcích se mně to moc nelíbí. Já vám ještě ukážu, jak by se tohleto dalo počítat v desetinných číslech. 1 a 1 polovina, to je 1,... 5 desetin metru. Čtvrtina, to je 0,25 metru. A teďka koukejte se 1,5 plus 0,25 rovná se, tak tady si přidám 0 a už se mi to krásně počítá, 1,75 setin metru. A kdybych byl zvědavej, tak já si ty metry mohu převést na centimetry. 1 metr 100 cm, 100 x víc, 2 nuly doprava, 2 desetiná místa 175 cm. No a teď si porovnejte obtížnost v tuto chvíli tohodle, vý, tohodle, výpočtu a tohodle výpočtu. Tady nám chybí ještě ty metry. No, podíváme se na řešení. Jo, 1 a 3 čtvrtě metrů, to máme dobře. No ale tady to mi prostě přijde trošku heščí v těch desetinných číslech a potom že tatínek měří 175 cm